prichádza Miška so svojou maminou Hankou. Miši, ahoj. Ahoj. Ahoj, Miška, boskám ťa. Čau, moja. Som rád, že si tu. Hanolinka, ahoj. Děkuji ti moc, tak máte do mě kytičku. Nech sa páči, môžem vás pozvať sadkať si? Jo, tak pozor na teba, ty zvládaš veci. Vítejte na Slovensku. Děkujem. Vy naozaj pozeráte Modré z neba? Ano, každou středu. Jak bych to řekla, já si myslím, že my nemáme až tak těžký život, jaké příběhy se tady odvysílaly. Miši, vieš, čo som obdivoval? S akou otvorenosťou si ty začala hovoriť, môžem o tom aj ja otvorene? Áno, môžeš. Nemáš problém? Nemám problém. Ty si hovorila o inkontinencii? Áno. To znamená? Že nosím pleny. Prosím ťa, kde berieš silu na otvorenosť hovoriť pred verejným auditoriom o takýchto veciach? Pre mňa je to obdivuhodné. No, naučila jsem se s tím žít s tím postižením a pokud se s tím naučíš žít, tak řekneš každému člověku, co jako o to obnáší to postižení. Někteří lidi to nedokážou, já ano. Hani, aké bolo pre vás stretnutie s Mírkou? Já jsem ho znala jenom z toho rádia, když jsem teda Míši nechávala hrát Lucku a říkala jsem si, že za tím mikrofonem sedí strašně úžasný člověk, jo, protože ona si dokáže ze sebe udělat legraci, dělá si s kolegou legraci, komunikuje s Františkem Uhrem, A propos, František Uher je tady. Nazdar Hodonín, nazdar Moravo. Tu je dokonca viac ľudí z Hodonínskeho rádia. Pozdravujem vás všetkých. Miši, môžem sa dostať k tej hlavnej osobe toho sna? K samotnej Lucke? Ako na teba zapôsobila takto live? Je to strašně milý člověk, děkuji, že vlastně do tohoto snu vůbec šla, že jsem mohla potkat. Je to něco úžasného a už jako je to pro mě obrovský zážitek a už asi nikdy toto nezažiju s ňou. Miši. Spravili sme ti radosť? Áno. Vieš, ja som tak rozmýšľal, že, ja neviem, povedzme, v príbehu predtým sme dávali strechu. Je hodnota zážitku? Je to větší možná než ještě ta materiální. Pro mě je to větší hodnota, než kdyby jsem něco dostala. Je to v srdci a to, co Míša zažila, tak je neskutečný zážitek. Díky Mírce, díky Lucce. Lucka je strašně příjemná dáma. Je to vlastně dáma s velkým D, Počkajte, protože... môžem poprosiť ešte asistentku, keby s tou kytičkou išla dozadu ešte. Teda, prepáč, Hani. Je to tak, jak jsem řekla, je to dáma s velkým D a chtěla bych jí, kdybych se s ňou mohla ještě jednou potkat, tak bych jí chtěla poděkovat, toto sa fakt Dobre, môžem poprosiť tú kytičku sem, môžem tú kytičku poprosiť? Môžem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ako ona... Prosím ťa, ty si ju tam... Keď ona tam robila tú čašníčku, nie veľmi talentovanú, ty si ju tam fakt vôbec nespoznala? Tak trochu už pak jsem začala tušit, ale nebyla jsem si jistá, takže... A vy ste ju teda nespoznali nielen ako čašníčku, ale vy ste ju teraz nepoznali ani ako nepovedenou hostesku. Lucka Vondráčková. A vy ste ju teda nespoznali nielen ako čašníčku, ale vy ste ju teraz nepoznali ani ako nepovedenou hostesku. Lucka Vondráčková. Ako sa ti hralo nepovedenou číšnici? No, říkali mi v té kavárně, ve které jsme byli, že bych tam mohla nastoupit, ale že musí mě přeškolit. Ja som si uvedomil, že ty si úžasná kominda, že ty si skvelá herečka. A myslím si, že hrebeň, alebo teda zavolám, je to v pohode. To už je jedno teď. Ako na teba zapôsobila Miška a čo pre teba znamenalo stretnutie s Miškou? Samozřejmě setkání bylo nádherný a velmi takový jako dotýkající se najednou pocitu, který člověk často ani nedává najevo a často se s nima nesetkává v běžném životě, protože tak jako pospícháme všichni někam. Ale
Já často jezdím do zahraničí, kde vystupuju jako normální studentka, nikdo tam o mě neví, že zpívám a je to uklidňující pro člověka a najednou jsem ten uklidňující pocit měla s Myškou, s maminkou Hankou a přitom jsme byli v Čechách. A to pro mě bylo jako něco úplně novýho a zjistila jsem, že vlastně do zahraničí pro takhle krásný pocit jezdit nemusím, že stačí, když potkáte toho správného člověka. No, Luci, ty jsi strašně úžasný člověk a prostě pro mě zůstaneš nejúžasnějším člověkem asi, protože něco pro toho vozíčkáře takového udělat, to udělá málo kdo v naší České republice, jenom ty. Já jsem si tu kytičku nenechal priniesť od hostesky, len tak náhodou. Ja by som ju chcel dať práve mamine Hanke. To, čo tvoja mama robí pre teba, to je jedna skvelá vec a myslím si, že tá vďaka patrí jej. Hani, bolo mi cťou ťa spoznať. Děkuji, Naozaj. mě vám taky. Všetko dobré. Luci, keď ťa tu už máme, nezaspievala by si aj tu v Modrom z neba? Velmi ráda a dáte mi 5 minut na převlek?